Dobrý den, vážení přátelé. Nyní si ukážeme, jak na serveru Tolary.cz zaplatit a poslat někomu Tolary. Stiskneme tlačítko Přihlásit. Do formuláře k přihlášení uvedeme naši e-mailovou adresu, kterou jsme uvedli při aktivaci účtu. Pokud jste si účet neaktivovali, stisknete pouze odkaz pod políčkem heslo, jste tu poprvé, aktivujte si účet. Pokud jste heslo zapomněli, stiskněte odkaz vedle, zapomenuté heslo. V našem případě uvedeme e-mailovou adresu tolary007 na seznam.cz a uvedeme heslo, které jsme si zvolili při aktivaci účtu. Stiskneme tlačítko Přihlásit a nyní jsme úspěšně v uživatelském účtu. Níže vidíte historii transakcí a v menu zvolíme Poslat Tolary. E-mail příjemce, komu Tolary chceme zaslat. Tak, v našem případě zasíláme na obchod@tolary.cz. V dalším poli uvedeme množství tolarů a na dalším řádku uvedeme variabilní symbol. Můžeme zvolit předmět transakce, abychom platbu Tolary jak popsali, a stiskneme tlačítko Odeslat. Tak, znovu si údaje zkontrolujeme a opravdu stiskneme tlačítko Odeslat. Toto je obrazovka potvrzení, platbu potvrdíme a platba byla úspěšně provedena. Vidíme ji také v historii účtu. Odchozí transakce v hodnotě 200 dolarů. V této části vidíte celkový zůstatek na Tolarovém účtu a stisknutím tlačítka Odhlásit se z účtu odhlásíte. Za tým Tolary vám přeji hezký den.